Chebská radnice se chce v krátké době začít intenzivněji zabývat problematikou početné romské komunity, která ve městě žije. Radnice doposud Romům poskytuje z rozpočtu na jejich aktivity významnou finanční podporu, ale i přesto se v poslední době začínají ve vztahu města a romských organizací objevovat vážné problémy. Radnici se nelíbí především chování Romů v pronajatých prostorách v budově bývalé školy v Karlově ulici. Někteří zastupitelé proto vystoupili s kritikou nadstandardního přístupu k této komunitě a navrhují začít s Romy jednat bez jakéhokoliv zvýhodnění. Protože my máme představitele romské komunity na Karlovce, kde nám obě romské komunity, ať romský sportovní klub, či romské občanské sdružení úspěšně devastují Karlovku. A my to budeme muset nějakým způsobem rázným řešit. A není už to možné nechat ani na to další zastupitelstvo. Musíme svolat všechny představitelé romské komunity i teda těch orgánů, který s tím mají co společného, ale dát nějakou cestu. Chebský místostarosta Petr Jakš proto před několika dny konzultoval další postup s ředitelkou odboru prevence kriminality ministerstva vnitra Jitkou Gjuričovou, do jejíž kompetence problematika soužití s romskou komunitou patří. Odbor prevence kriminality totiž před časem města vyzval, aby s Romy začala intenzivněji jednat a k tomuto účelu také navrhl systém konání tzv. Kulatých stolů. Kde by probíhaly besedy mezi bílou, teda v uvozovkách, a nebílou, nebo romskou a neromskou komunitou, jejich představitelé, jejich zástupci. Chebská radnice má ale určité pochybnosti o tom, zdali Romové o podobná setkání projeví zájem. I přesto se má v krátké době uskutečnit první pracovní schůzka za účasti lidí, kteří se touto problematikou ve městě zabývají, a zástupců zmíněného odboru ministerstva vnitra. V případě kladného ohlasu by se pak mohlo začít s pořádáním pravidelných kulatých stolů, z nichž by například po vzoru Roudnice nad Labem, kde již s podobnými setkáními mají zkušenosti, měly vzejít pracovní skupiny zaměřené na vyřešení jednotlivých problémů.